Úcta k Božímu milosrdenství se dnes šíří po celém světě. Po celém světě vznikají kostely zasvěcené Božímu milosrdenství. V mnoha zemích se uctívá obraz milosrdného Ježíše a mluví korunu. Jako malou instrukci, vám chci ukázat několik fotografií z těch farností, které má na starosti náš řád Palotin. V Jižní Koreji se úcta k Božímu milosrdenství šíří už několik desítek let. Nedávno byl postaven poutní kostel Božího milosrdenství. Vydává se tam časopis o Božím milosrdenství a před několika lety byl také vydán v korejštině deníček sestry Faustiny. Podobně je tomu v Mexiku. Víte, co asi jo? Podobně tomu v Mexiku. Tenango del Airo, nedaleko hlavního města, se nachází poutní místo, kam v současné době putují lidé za Božím milosrdenstvím. V Mexiku je velice živá tradice uctívání soch. Proto se ve slavnostním průvodu nosí kromě obrazu také socha milosrdného Ježíše. Mám takový zážitek jako bohoslovec. Právě Mexičané nám věnovali sochu milosrdného Ježíše do kaple, to je v Częstochowie, to je takové duchovní hlavní město Polska, ta Częstochowa. Je tam jako hlavní ten záchranný obraz Panny Marie Częstochowské, ale vedle je údolí milosrdenství, tam máme klášter a tam byla budována kaple, taková venkovní kaple. A právě Mexičané nám věnovali sochu. Poslali obrázek, jak bude socha vypadat, rozměry, takže všechno bylo připravené, ale měla být postavena na tom coklu, ta socha, až ten předposlední den bylo všechno už připravené. Teďka přijel jeřáb, už jako poutníci na cestách, odbili to víko od té velké skříně a najednou koukají a celý Pan Ježíš je vymalovali. Tak jak Mexičané to mají rádi. Tady není vidět, on tam měl oči barevné, modré, tvář červená, no prostě všechny možné barvy. A teď co? Jako v naší kultuře to bylo nepřijatelné. Asi 5 nebo 6 beben toho ředidla někde a celou noc to drželi. A prostě ten Pan Ježíš vypadá bez těch barev. Ale Mexičané to mají rádi. Jo. Byli překvapeni potom, jako pan biskup, který přijel z Mexiku na to posvěcení. Něco jiného. A omlouvali se, že asi nějaké nedopatření, že prostě někdo nepomaloval tu sochu. V Brazílii je úcta k Božímu milosrdenství velice populární. V Rio de Janeiro, hlavním městě, se na poutním místě Božího milosrdenství slaví svatek Božího milosrdenství už přes 40 let. I když ten svatek byl papežem zaveden v roce 2000, tak tam už 40 let ten svatek slaví. Svou tradicí má úcta k milosrdnému Ježíši také i v Amazonu. V posledních letech poznamenala Afriku občanská válka v Rwandě mezi kmeny Hutu a Tutsi. Někdy krutost války zasahovala přímo do rodiny, jejichž členové nevždy pocházeli ze stejného kmene. Po válce vzniklo poutní místo, které má na starosti náš řád, ve kterém se neustále adoruje den a noc a 365 dnů v roce. Je to poutní místo ticha, protože na tomto poutním místě se nemluví. V tichu lidé přichází také k Božímu milosrdenství, aby hledali sílu ke každodennímu životu a odpuštění. O šíření úcty k Božímu milosrdenství se přičinila také myšlenka Kongresu Božího milosrdenství.
Myšlenka, a možná, že lepší by bylo říci volání po těchto kongresech, souvisí s Janem Pavlem II. A jeho pobytem v Krakově v roce 2002. Právě tehdy nejen církev, ale také celý svět vzýval Boží milosrdenství. Vše svatá, která se tehdy konala v Krakově, se mimo jiné mše svaté, která se tehdy konala v Krakově, se mimo jiné zúčastnili také kardinál Šimborn a kardinál Barbarin, tehdy ještě jako arcibiskup Lyonu. Žádný z nich nebyl nějak zvlášť angažovan v úctě k Božímu milosrdenství. Ale když kardinál Barbarin slyšel slova svatého otce, uvědomil si, že je to záležitost velice podstatná a naléhavá. Slova papeže se dotkla jeho srdce. Společně s kardinálem Šimbornem se zhodli, že je to teprve volání, oficiální a velice důležité. Na toto volání můžeme v prostoru naší svobody odpovědět ano nebo ne, ale odpovědět je třeba. Toto volání směřuje k celé církvi. A právě proto, aby na ně všeobecná církev mohla odpovědět, vzniká myšlenka světových kongresů, vznikajících ve spolupráci s biskupskými konferencemi jednotlivých zemí. Tato myšlenka předpokládá, že každé 3 až 4 roky se konají světové kongresy Božího milosrdenství a mezi nimi kongresy na jednotlivých kontinentech a pak v jednotlivých zemích. Je to proto, aby se Boží milosrdenství odrazilo v různých úrovních života církve. V současné době se blížíme ke 2. světovému kongresu. No, to je stará informace, už byl ten 2. kongres v roce 2011 v Krakově zase. V Asii a Africe, v Asii a v Americe severní také, ale především jižní, roste úcta k Božímu milosrdenství velice rychle. A přitom lze spatřit zajímavou věc. Mnozí lidé, kteří odešli z církve, se vrátili díky tomu, že zase nalezli tvář milosrdného Ježíše. Je to tedy určitě jakýsi fenomén a šance, kterou nelze zanedbat. Jan Pavel II. Vytyčil 17. srpna 2002 v Krakově cestu celé církve a především ukázal směr pro pastorační programy farnosti a diecézy celého světa, aby se Boží milosrdenství stalo paradigmatem evangelizace. Kardinál Barbarin to vysvětluje slovem reformatace. Tedy pokud bychom použili technickou terminologii, přeinstalování, základní přeprogramování, Boží milosrdenství by mělo proniknout do různých úrovní a aspektů poslání církve tak, aby se stalo interpretačním klíčem ke všemu. Navazuje to také na slova Jana Pavla II. V encyklice o Božím milosrdenství, aby si církev byla velice vědoma Božího milosrdenství a byla jim více motivována. Tady pak budeme mít pár fotek, pár záběrů z různých míst, kde ty kongresy Boží milosrdenství se pak jednotlivé kongresy konají. Takže tady máme Řím, pak kongres na Novém Zélandu, ve Spojených státech, tady v Chicagu, Filipíny, Samoa, Rwanda, Maďarsku, Slovensku,
A tady první kongres o Božím milosrdenství v České republice. To se konalo v roce 2011 v Nového Města na Moravě a také v Slavkovicích, protože v Novém Městě byl tak větší sál, kde lidi mohli se shromáždit a kde mohli se konat všechny ty přednášky, ale pak už modlitba se konala právě na poli, na hoře, u Slavkovic nad kostelem, tím malým kostelem, který je zasvěcený Božímu milosrdenství a svaté sestře Faustě. Tady pak jsou fotky těch přednášejících. Pak kongres světový v Krakově, který se konal právě v roce 2011. Úcta k Božímu milosrdenství se šíří také ve Slavkovicích u Nového Města na Moravě. Zde byl vybudován poutní kostel, který je jako první v České republice zasvěcen Božímu milosrdenství a svaté sestře Faustě. Tradice pouti na toto místo vznikla v roku 2003. Kostel byl postaven v letech 2005 až 2007. Dne 30. března 2008 na svátek Božího milosrdenství ho vysvětil brněnský biskup monsignor Vojtěch Cikala. V roce 2009 převzal správu kostela náš řád Falutyn. Od té doby vzniklo ještě několik projektů, které mají pomoci šířit poselství o Božím milosrdenství. Dovolte, abych vám o těchto projektech řekl též pár slov. První nejdůležitější iniciativou je zpřístupnění daru, který dal Pán Ježíš svým apoštolům a učedníkům po svém zmrtvýchvstání ve večeřáře. Status smíření. Svatá sestra Faustina ve svém deníčku napsala: Dnes mi Pán řekl, když se přicházíš vyspovídat, buď si vědoma, že to já sám na tebe čekám ve spovědnici. Proto všichni, kteří se chtějí setkat s Pánem ve svatosti smíření, nebo si popovídat s knězem, zveme do Slavkovic každou sobotu a neděli od 15 do 17 hodin. Ne všichni můžou přistoupit ke svatosti smíření. To víme, že někteří mají překážky. Ale je to místo, kde prostě ten člověk může přijít a může cítit, že nebude odmítnut. Může mít jistotu, že bude moci o tom, co prožívá, popovídat. Možná společně budeme schopni najít nějaké řešení stavu, který prožívá. A proto ještě bych chtěl jednou zopakovat, je to, myslím, obrovská milost, kterou tady máte, že hodinu před svatou smíší tady prostě ve spovědnici někdo čeká. Nevidím osobně větší dar, který dennodenně můžeme přijímat. Jako stavím to na úrovni samozřejmě Eucharistie. A ta svatost smíření. Prostě to jenom je na mě. Kdy potom budu toužit? Kdy si to dopřeju? Možná třeba to nezaznělo, ale já jsem si jednou vědomý, že nikdo ve světě, kromě nás, katolíků, nemá takovou milost, takový luxus. Já opravdu můžu přijít a odevzdat Panu Bohu to, co mi tíží. Já to nemusím táhat za sebou 2 týdny, 3 měsíce. Já prostě můžu přijít a odevzdat. Jo, protestanti nám někdy jako předházejí, že jo, my si můžeme řešit, pak přijdeme, vyspovídáme, je všechno v pořádku a máme pocit, že to nejde o to. Teďka na poslední, no to možná budou už 3 týdny, otec František, svatý otec, jako mě zasáhl tím, co říkal během katechezi ve středu, když byl. Říká, čím se lišíme od ostatních lidí? My nejsme ti svatí, o kterých jiní o nás tak říkají, svatí, kteří jsme lepší jako jiní. Ne, my jsme stejní jako oni, jenom my už máme tu vědu, my už jsme dospěli k tomu, že my jsme hříšní. Oni ještě ne. A právě přesto, že jsme hříšní a víme, jak je těžko žít s hříchem,
já chci ten hřích odevzdat Pánovi. A pak říkám, mše svatá, či nie? Je ničím jinak neustálým trváním ve vědomí, že já opravdu jsem hříšník. Na začátku my si vzpomínáme naše hříchy a vyznáváme se veřejně. Ale pořád ta oběť Ježíš na kříži, to je znamení, že on zemřel za mé hříchy. My se od ostatních lišíme jenom tím, že my už jsme dospěli k tomu, že jsme hříšníci. A nechceme ten svůj hřích táhat se sebou na svých zádech. To je moc těžké. Jdeme také na poutě do Stavkovic. Každý rok jsou dvě hlavní poutě. Jarní na svatek Božího milosrdenství, která se koná o první neděli po Velikonocích, a pak podzimní pouť ke svaté Faustě, která se koná v nejbližší neděli 5. října. Kromě těchto poutí jsou také sobotní poutě, které se konají každou 3. sobotu v měsíci. Je také další projekt, který se jmenuje Kniha milosrdenství. Vznikla v roce 2009. Je to kruh vzájemné modlitby za Boží milosrdenství, do kterého od dubna 2009 do teď vstoupilo už kolem 1000 osob. Možná, že osloví to také někoho z nás. Podrobnosti se dozvíte z letáčku, s přihláškou, kterou najdete pravdě vzadu v kostele zůstal. Já jsem to nedonesl, já už jsem na to nějak zapomněl, ale bude kostel otevřený. Je taková pačtyška složená na 3 části. Tam ta složka, a lidi se zapisují a společně se modlí vzájemně. Vědí, že patří do jedné rodiny, kde se vzájemně za sebe modlí. Každý pátek na všechny vaše intence, pak na osoby, které jsou v té knize, je složena mše svatá. Takže pokud byste měli do zájem, tak ty letáčky tam můžeme najít ještě zezadu na tom stole v kostele. V roce 2009 byla poprvé uspořádána pěší pouť k Božímu milosrdenství z Fulneku, z diecézy Ostravsko-Opavské do Slavkovic. V roce 2011 se rozrostla o druhý druh z Říčan u Prahy, z území pražské arcidiecéze. Loni už byly 4 druhy. Takže to se postupně rozrostá. A to jsou takové exercice cestou. Tak je tam vidět, jo, tam jsou takové ty tapače? Ambiony. Je to prostě ozvučení, které jako neseme, je mikrofon, takže po cestě my se modlíme, jsou nějaké přednášky, svědectví, lidi se pak dělí, jak Pán Bůh se dotkne jejich srdce. Nádherný čas na to, aby si člověk vyvětral myšlenky, hlavu, sklidnil se a nezapomenu první pouť, kdy jsme šli. Ne všichni viděli, že budeme mít ozvučení a že budou po cestě nějaké, kde se zpívat. Protože tam budou také muzikanti, a mají tak nevidí. Tak je to všechno jako zapojené tu, a to všechno jako je slyšet skrze ty refrakty. Asi druhého dne přišla jedna paní, že tam nebo to vypnete, nebo já prostě se vracím domů. Já jsem přišla si odpočinout, ale já bych tady ještě slyšela ten hluk. Tak posledního dne říkám, no, dobře, že jste nevypli ty refrakty, protože o co všechno bych přišel. Jako zás asi tam největší takovou pokladnici, kterou všichni neseme, jsou životy jednotlivých poutníků. To, co Bůh pro nás opravdu dělá, když se lidi začínají dělit. Co všechno prožívali a jak Bůh to jim narovnal, uspořádal, jak je vyvedl na rovné cesty. To jsou věci, které nejde jako si nevšimnout. Prostě opravdu a svědectví jednotlivých. Nejmladší poutník měl asi 7 let, nejstarší takový pán, který za mě chodí, má 75 let. Trvá to týden od soboty do pátku, denně takových 25 až 30 kilometrů, jsou 2 etapy, jsou odpočívadla, je teplý oběd. To kvůli tomu, že hledám další zájemce, kteří by chtěli na tu pouť si udělat čas. Je to poslední týden v červenci? Tak tady byste my, jsme teďka v Brně, asi nejvíc bylo, Břeclav, ale tam ta farnost, kde je pan děkan, jak se jmenuje? Spíš farnost, jak se jmenuje. Břeclav a před
Břeclavi. Není to Brno? Je to starší pan děkan? Na H, ale ne, to nejsou Hustopeče. Hodonín. Ano, z Hodonína jde další pruh, proud. Dvě byly jako, jedna byla ze Staré Boleslavy a jedna byla z Prahy a tak ten funguje. Noce jsme v nějaké farnosti, takže rodina nějaká přijde, vyzvedne si nás, odvede domů, tam nás, jak říká jeden farář, my přijdeme tam smrděví, hladový, špinaví a oni nás okoupou, nakrmí a pak ráno nás prostě vypustí na další cestu. I pro ty rodiny, které nás přijímají, to jsou také zařízení. My jsme nejdříve chodili s takovým pocitem, že budeme je obtěžovat. Prostě teďka si někdo zvali na celou noc. Ale to jsou neskutečné také rozhovory. Potom, když se o tom bavíme, vyzdávají se věci, co prožívají společně. Protože najednou cítí, že je někdo cizí a přesto mají společné téma. Vědí, že jsou věřící, ale někteří to je poprvé, když začnou se bavit o víře s někým cizím a uvědomí si, že to opravdu jde. Že nemusí cítit, že nějaké ohrožení, že když něco řekne, že to bude zneužít. Jako zážitky opravdu jsou krásné z toho. Takže tím chtěl jsem vás pozvat na pěší pouť. No to je jako trasa té pouti. Délka cesty je tak kolem 180 km. V posledních dnech července. A podrobnosti najdete, pokud byste měli zájem, na těch internetových stránkách www.pouť.cz. Pokud vás zajímá téma Božího milosrdenství a aktuální informace o Slavkovicích, můžete více informací najít v časopise Apoštol Božího milosrdenství. Tento časopis se vydává v mnoha zemích světa. Česká verze vychází od roku 2006. Tento časopis můžete také, tady ještě zbylo pár kousků, můžete pak. Já bych byl rád, kdyby se to zpátky do těžké. Takže když to rozoberete a dáte prostě lidem známým, příbuzným, tak to bude jen dobře. Doporučujeme vám také brožurku Nebojuj s tmou rozsvít světla, která vznikla jako malý průvodce v oblasti Božího milosrdenství. Může to být dobrý způsob, jak poskytnout poselství o Božím milosrdenství vašim známým nebo lidem ve vašem okolí. A tím se také přičinit k pošíření úcty do Božímu milosrdenství. Brožurku, také tady ještě je pár vytisků. Takže také je rozebrání. Dovolte mi, abych se nakonec zastavil u otázky, proč zrovna ve 30. letech minulého století, a tím také pro naši dobu, třeba Pan Ježíš sestře Faustině formy úcty k Božímu milosrdenství. Určitě to není náhoda a je v tom nějaký cíl a důvod. Jednou v rozhovoru se svými učedníky o svém druhém příchodu Pan Ježíš položil smutnou otázku. Nalezne syn člověka víru na zemi, až přijde? Tato otázka nám napovídá, že když Ježíš přijde, bude asi na zemi jakási velká krize víry. V deníčku sestry Faustiny Pan Ježíš několikrát ukazuje poselství o Božím milosrdenství v kontextu svého druhého příchodu. Na základě těchto textů je možné říct, že teď je čas milosrdenství. Před časem soudu. Teď Pan přichází jako král milosrdenství, pak přijde jako soudce. Kdo teď nechce projít branou milosrdenství, bude pak muset projít branou spravedlnosti. Sestra Faustina slyší dokonce od Pana Ježíše, že ona je ta, která má připravit svět na jeho druhý příchod. Jak tomu rozumím? U Pana Boha je jeden den jako 1000 let a o svém poslání sestra Faustina píše ve svém deníčku. Dobře vím, že mé poslání mou smrti nekončí, ale začne. Proto není možné říct,
jak dlouho bude trvat čas milosrdenství před časem soudu. Ale je pozoruhodné, jak často a jak přímo se o tom mluví v deníčku sestry Fausty. Pro nás je pramenem informací nejen deníček. Konec konců pan Ježíš řekl přece apoštolům, že není jejich věcí znát den jeho druhého příchodu. Takovým pramenem je také svět a doba, ve které žijeme. A rozeznávat znamení doby je náš úkol. Ne proto, abychom se báli, ale proto, abychom neustále bděli a s důvěrou v srdci očekávali jeho druhý příchod. Tak, jak to všichni společně vyznáváme během každé mše svaté. Proto jsem si také dovolil věnovat několik řádků v dnešní době. Těch několik myšlenek vzniklo, když jsem se zamyslel nad experimentem ve washingtonském metru. V roce 2007 se odehrál ve Spojených státech experiment, jehož autorem byl populární novinář Washington Post, a teď jak se jmenuje jak se čte jeho slavné jméno, Gene Weingarten. Který za svůj článek, v kterém popisuje celou událost, obdržel Pulitzerovu cenu. Všechno začalo, když Weingarten cestou do práce uslyšel v metru hrát nějakého člověka na keyboardu. Hrál tak nádherně, že jsem se musel zastavit. Prostě jsem nedokázal jít dál. Ale také jsem si všiml, že kromě mě se skoro nikdo nezastavil. Právě tehdy mě napadlo udělat experiment, abych zjistil, jestli ještě dnes mají v sobě lidé cít pro krásu. Weingarten chtěl k tomu použít to nejlepší. Nejlepší housle, nejlepšího houslistu a nejkrásnější klasickou hudbu. Hudba měla znít v metru v dopravní špičce. Tak se v lednu roku 2007 ve washingtonském metru objevil v šiltovce Joshua Bell, světoznámý houslista, který hraje na legendárních houslích italského mistra Antonia Stradivariusa. Říká se, že nejlepší nástroje Stradivari vyrobil v letech 1698-1725. Housle, na které hrál Joshua Bell, pocházely právě z toho období, přesně z roku 1713. Nádherná kvalita zvuku a mistrová ruka se cení. Nástroje Stradivariho jsou extrémně drahé. Za své housle zaplatil Bell kolem 4 milionů dolarů, což je v přepočtu kolem 70 milionů českých korun. Pro názornost odpovídá to více méně 70 autům Škoda Superbet kombi. Bylo by těžké nalézt něco kvalitnějšího. Joshua Bell hrál 43 minut nejkrásnější skladby a před sebou měl pouzdro od hously Stradivariho, do kterého mohli lidé házet peníze. Na koncertech bere Bell průměrně $100 za vstupenku. Vzpomínal potom Weingarten. Byli jsme zvědaví, kolik peněz mu lidé dají v metru. Čekal jsem malou skupinku lidí, ale můj šéfredaktor si myslel, že to bude dáv, a proto informoval o celé akci policii. Joshua Bell se nešetřil. Hrál ze všech sil, jak nejlépe uměl. Během 43 minut kolem něj prošlo 1097 osob. Zastaví se jeden člověk. Joshua Bell vydělal za svou hru $32.17. Lidé mu házeli drobné mince. Nemohl jsem tomu uvěřit. Bell na tento den nerad vzpomínal. Cítil jsem se strašně. Vydal jsem ze sebe všechno a lidé, kteří telefonovali,
ani na okamžik neodložili mobil od ducha. Není hluchota pro krasu příznakem krize víry? Zdá se, že v mnoha oblastech života stoupá jakýsi pocit všeobecné únavy, jakési nedefinovatelné šero, neviditelná mlha, do které se dnešní člověk, který se často vzdál kompasu morálky a hodnot, podle kterých žili předchozí generace, ponořuje a v podstatě často ani nemůže najít sám sebe. Tato mlha přináší falešnou svobodu bloudění, která nevede k naplnění života, ale k bezedné prázdnotě. Mlha relativismu, která zdánlivě vysvobozuje a umožňuje mu, aby sám rozhodoval o všem, člověka nakonec izoluje a obklopuje ho smutnou samotu. Jsme svědky hořké svobody. Lidstvo, zdánlivě osvobozené od otroctví autorit, se stává svobodným sirotem. Dnešní člověk potřebuje otce, ale namísto toho kolem sebe nachází jen kamarád. Také proto jsme zároveň svědky migrace vztahu. Člověk nedostává lásku a přijetí tam, kde je dostával. Tady je třeba se na prvním místě zamyslet nad stavem dnešní rodiny. V naší třídě je přes 20 kluků a 19 má rozvedené rodiče. To je svědectví mladého kluka z Čech. A z tohoto důvodu se člověk stává jakýmsi bezdomovcem a bloudícím poutníkem. Já jsem trošku zděšený, nevím, který to byl rok 2005 nebo 2007, statistiky z Ostravy na 100 uzavřených manželských párů 97. Zdá se, že mnoho problémů dnešní doby spočívá v tom, že spěchající člověk hledá náručí milosrdného Otce na špatném místě. Bez zkušenosti Boha zůstává sám pro sebe stále nezodpovězenou otázkou. Jsou to slova Pascala. Do takového světa přišel hrát na housle Joshua Bell a do takového světa přichází také Bůh s obrazem svého srdce a poselstvím Božího milosrdenství. Je to určitě jakýsi mezipříchod před jeho druhým příchodem. My všichni, kteří žijeme v zamlženém světě, ve světě boje dobra se zlem, které se odehrává nejen mimo nás, ale především v nás, se potřebujeme zahledět na Ježíšovo milosrdné srdce. Nakonec slova Pana Ježíše, která sdělí o hříšnicích Faustině a která vypovídají o veliké lásce Boha na všem. Řekni hříšníkům, že na ně stále čekám. Naslouchám úderům jejich srdce.